Ahoj, vítejte u mě doma a výjimečně nesedím v obleku, ale sedím v papučích, tak jak je mi to nejmilejší v mém prostředí. A jsme zpátky. A vítejte v druhé sérii našeho pořadu Ticháček. Dali jsme si trošku pauzu a máme za sebou první sérii, kde jsem pozval 10 hostů. A 10 lidí, kteří jsou v mém okolí, nebo jsem je potkal na své podnikatelské cestě a něčím mě inspirovali. A já jsem chtěl tím pořadem doručit tu inspiraci vám. A po krátké pauze jsme u druhé série, toto je nultý díl, takový speciálek, kde zkusím udělat takový rozhovor sám se sebou, abych vám více přiblížil moderátora této show, tedy mě. Takže jste měli možnost mi na Instagramu napsat nějaké otázky, tak se na ně za chviličku vrhneme. A zkusím vám říct, v čem se změní koncept té druhé série, a čím to chceme trošku okořenit, tak ať víte, na co se máte těšit. A my máme předvybrané už nějaké hosty do druhé série, ale pokud byste věděli o někom, a koho byste rádi viděli v našem pořadu, a tak mi můžete napsat na mém Instagramu mr.ticháček nebo mi můžete napsat tady dolů pod video a my dotyčného možná rádi vybereme. Tak jo, druhá série, a na co se můžete těšit. Chceme to udělat šťavnatější, dostaneme hosty více za hranici komfortní zóny a chceme se dotknout víc té nekomfortní zóny, takže se chceme více soustředit na fuck-upy a chceme z každého dílu, a doufám, že to neodradí ty, které budu chtít pozvat, tak chceme v každém dílu dát tomu hostovi nějaký úkol, který bude muset splnit hned v tom díle. Takže já nevím, třeba svlíknout se do trenek a přeběhnout nějaké náměstí, kde budeme točit, nebo já nevím, zavolat zaměstnanci a pochválit ho, nebo naopak ho sprdnout. Uvidíme, ty nápady budou různé. Opět, pokud máte nějaký nápad, tak mi to napište. Takže budeme se snažit, aby vás druhá série bavila. Uděláme pro to všechno a těšíme se na to, protože i mě to baví. Takže tak. Super, tak jo, takže dotazy, které jste mi měli možnost napsat prostřednictvím Instagramu, tak jsem si vypsal a zkusíme se jich dneska trošku dotknout. Psali jste mi, jaké byly tvoje začátky. Nerad se opakuju, už jste to určitě někde slyšeli, kteří mě sledujete, ale zodpovím tento dotaz. Moje začátky byly takové, že už při škole, když jsem byl v maturitním ročníku, tak začal ve financích pracovat můj brácha. A mně se to líbilo, jak se začal hezky oblíkat, jezdil na schůzky, a začal si vydělávat slušné peníze a naši rodiče byli na něj hrdí, jak prostě brácha začíná být úspěšný, jak se sám o sebe postará. Takže to byla taková moje první motivace začít dělat tuto práci. Takže už když jsem se učil na maturitu, tak největší motivace dát maturitu bylo právě to, že jsem chtěl dělat tady tuto práci. A nevěděl jsem, jestli mě to bude bavit, prostě jsem to chtěl zkusit při studiu na vysoké škole, takže jsem naskočil do té práce s tím, že to budu brát možná jako takovou brigádu, ale neskutečně mě to chytlo a pohltilo a vlastně od té doby, když jsem začal pracovat, tak jsem do té práce dával 100%. A to je možná jako na úplně to nejzásadnější, a kdy lidi třeba hledají to, proč nejsou úspěšní, tak si myslím, že je to, že třeba ta práce nebaví, nebo že si v tom nenajdou tu lásku k tomu, co dělají. Takže pokud jste někde třeba déle jak rok a nebaví vás ta práce, tak doporučuji, udělejte změnu a najděte něco, co vás bude bavit. Pracujeme a asi 1/3 nebo 1/4 našeho života strávíme v práci, takže pokud vás to nebaví, tak je čas na to udělat změnu. Tak druhý dotaz. Kdo tě navedl tímto směrem? Jak už jsem to říkal, byl to můj brácha, který mě přivedl do financí. Za to mu strašně moc děkuju. Díky, brašule.
A co jste studoval a jak jste, prosím, začínal? A takže co jsem studoval? A studoval jsem elektrotechnickou školu v Lipníku nad Bečvou. A začal jsem to studovat, protože to studoval i můj brácha, i můj taťka. Takže jsem šel tak nějak po jejich vzoru. A když jste v 9. třídě, tak úplně nevíte asi, co v životě chcete dělat. A díky té škole jsem zjistil, že určitě nechci dělat rukama. A asi na to ani nemám, protože nejsem úplně manuálně zručný člověk. A takže díky té škole jsem si tak jenom ověřil, že určitě nechci dělat elektrikáře. A pak jsem dělal všechno pro to, abych právě nemusel dělat tady tuto práci. A jaké byly moje začátky? Bylo to těžké, protože jsem neměl vůbec žádné peníze, neměl jsem dopravní prostředek, takže když jsem začínal jezdit na první vodní školení, tak si pamatuju, že mi půjčovala auto moje mamka a jeden den potřebovala auto do práce a neměl jsem, jak se dostat na školení. Bylo to na Vsetíně, já jsem žil v Hranicích, tam nebyly nic moc spoje, tak jsem sedl na kolo a jel jsem na to školení na kole. Bylo to asi, odhaduju teď, nějakých 40 kilometrů. Dojel jsem v tričku, v batou jsem vezl košily a vytáhl jsem ji z baťušku, převlíknul jsem se kolosem, zamkl na náměstí na Vsetíně a šel jsem na školení. Takže tolik asi jako nějaký úplně moje první začátky. Těch story a příběhů mám samozřejmě strašně moc a strašně rád na to vzpomínám. Mám takový pocit, že čím těžší ten začátek ty lidi třeba u nás v práci mají, tak tím si toho potom více váží a jsou možná i úspěšnější. A když kolikrát dneska usnadňujeme ten začátek tomu nováčkovi, tak mi přijde kolikrát, že je to ku škodě. A kam na střední, mi tady píšete. A to je těžký, asi abych vám poradil. A já si myslím, že to sami ani nevíte v tom věku, ale jak už jsem řekl, třeba pro mě vůbec ta škola nebyla důležitá k tomu, co dělám, a myslím si, že i dneska, pokud nejde o nějaký řemesla, tak to nehraje úplně tak zásadní roli. Ale nevím, co bych vám doporučil, tak pojďte dělat se mnou do financí a studujte ekonomiku nebo nějaký takový obor. A co ti nejvíc pomohlo a dostat se tam, kde jsi? Přemýšlím. Asi v mém případě to bylo ta chuť být úspěšný. Nastavoval jsem si postupně cíle, které jsem začal plnit a samozřejmě jsem v tom chtěl pokračovat a následovat to. A myslím si, že možná mi hodně pomohlo i to, že jsem, když jsem byl malý, tak jsem hrával fotbal, kde jsem se naučil takový ty základy a disciplíny a chodit na tréninky, už když, já nevím, kolik mi mohlo být, hrál jsem asi od 4-5 let, a takže jsem odmala vlastně musel trénovat, dodržovat nějakou disciplínu. A tam si myslím, že jsem se naučil nějaký základy toho vyhrávat nebo prohrávat. A takže tak asi k tomu, co mi pomohlo dostat se tam, kde jsem. A co dělat s prvním našetřeným 500 000? A já si myslím, že úplně nejlepší je vracet ty peníze zpět do podnikání, investovat je do sebe a dělat to dlouhou dobu, než se vám to pořádně rozjede. Až potom si myslím, že je čas na to a vytvářet si nějakou větší rezervu a kupovat si třeba nemovitosti investiční a odkládat si peníze. A já jsem to dělal taky první, řeknu, 3 roky. V podstatě jsem všechno vracel zpět do podnikání, investoval jsem hodně do sebe. A takže doporučuji vracet to zpět. A do čeho investuješ? A to je pro mě hodně široké téma. A já třeba jsem toho potom litoval, když jsem asi po těch 3-4 letech jsem se ohlídnul za tím, kolik jsem vydělal peněz a neměl jsem žádnou nemovitost investiční, tak třeba to mi bylo strašně líto, protože jsem neúplně propásal, ale trochu jsem propásal takovej tu největší šanci kupovat ty nemovitosti levněji.
Já třeba vám řeknu příhodu, kdy jsem ve městě v Hranicích na Moravě, odkud pocházím, tak jsem chtěl kupovat jeden byt a 2KKčko, ten byt se prodával za 900 tisíc korun a byl s nájemníkem, který v tom bytě žil 5 let. Takže jsem mohl koupit byt, nechat tam nájemníka bydlet. A já jsem chtěl 50 tisíc korun slevu a taková ta standardní česká mentalita, i já bohužel se to na mě trošku podepsalo, a tak jsem hrál s tím makléřem, řekl jsem ne, 50 tisíc sleva nebo ten byt neberu. A říkal jsem si, že počkám týden a když mi na tu slevu nepřistoupí, tak ten byt i tak koupím. Makléř se neozval, já jsem zavolal a za ten týden a makléř mi sdělil, že byt je prodaný. Takže jsem utřel a bylo mi to líto. A stejný byt jsem asi o jeden rok později, stejný byt jenom v jiném vchodě, jsem koupil za 1 300 000. Takže mě těchto 50 tisíc stálo docela dost. A trošku samozřejmě je mi to líto, ale já vždycky říkám, že věci jsou tak, jak mají být. Takže samozřejmě jako nedá se nic dělat a ty lekce někdy stojí daleko víc než tady řádu 100 tisíc. Ale do čeho investuju já, tak dnes v dnešní době se snažím právě investovat takto do nemovitostí. Byť teď třeba za posledního půl roku jsem docela vyhledával nějakou investiční nemovitost a ta situace na trhu je teď taková, že úplně se do toho nehrnu, spíš vyčkávám, co se bude dít. Nemyslím si, že by měly úplně nemovitosti jít nějakým způsobem dolů, ale zároveň jsem prostě nepotkal za poslední období něco pro mě hodně zajímavého a tím, že nepotřebuju za každou cenu koupit, tak hledám opravdu dobrou příležitost. Možná, kdybyste o něčem věděli, tak mi taky můžete napsat. Ale investuju do bytů, které pronajímám. Samozřejmě tím, že pracuji ve financích, tak si chci vyzkoušet ty věci, které nabízíme klientům na vlastní kůži. Takže mám sestavené portfolio naším investičním specialistou Jirkou Hájkem, který mi s tím pomáhal. Tak mám fondy kvalifikovaných investorů a využívám podílové fondy, investuju i do zlata a snažím se, tak jak říkám, využívat těch produktů, které nabízíme klientům, abych třeba já šel i příkladem našim lidem, kteří se mnou spolupracují, nebo našim klientům. A investuju samozřejmě do svého podnikání. To je docela zásadní částka a snažím se pořád rozvíjet podnikatelské aktivity a to mi dává největší smysl, tady investování do podnikání. Nedávno jsme rozjeli novou realitní kancelář a určitě se k tomu tématu dostaneme. Bylo potřeba, aby ta firma byla dobře nastavená, aby jsme dokázali dát kvalitní servis klientům, tak bylo potřeba hodně na začátku investovat. Takže to je třeba taky jedna z mých posledních investic, které jsem udělal. Zajímalo by mě, co by jsi doporučil mladým lidem, kteří mají vizi, že chtějí v životě něčeho dosáhnout. A určitě bych doporučoval, jděte si za svými cíly, hodně pracujte. A v mém případě je to o pozitivním přístupu k životu, k podnikání. Vím, že je to takový asi pro vás možná obecný. A nevím moc víc, co bych vám k tomu doporučil. A já prostě to beru jako samozřejmost, každý den vstát do práce a snažit se vstávat brzo, abych z toho dne mohl vytřískat maximum a chci jít za svými cíly, proto jsem k tomu zodpovědný a snažím se makat, a co nejvíc to jde. Ale prostě bohužel u některých lidí to samozřejmost není, tak snažte se si to nastavit, udělat z toho nějakou rutinu, buďte na sebe přísní. A ono se to potom promění v to zlato a pak si to můžete užívat. Takže ono to není opravdu tak, že vám ten úspěch spadne do klína a že vám řeknu nějakou kouzelnou větu, kterou se vám promění najednou život k lepšímu. A je to o dlouhodobé práci na tom životě a je to právě o tom, že musíte vystupovat z té komfortní zóny.
A toho bych se možná trošku dotknul, a to je, protože pro mě já jsem si v tom našel zálibu vystupovat z komfortní zóny. A hodně mi v tom třeba pomohlo otužování. Začal jsem 3 roky zpět se otužovat. A vzniklo to tak, že samozřejmě se mi to líbilo na Instagramu, když jsem viděl někoho, říkal jsem si, to je borec, vleze prostě do ledu a vypadá to dobře. Ale samozřejmě jako ten krok udělat to a vlízt do té studené vody, do toho ledu, tak chce to mít sakra koule. Všichni máme radši teplo, všichni rádi sedíme u krbu a všichni máme radši teplou vodu nebo tu teplou vířivku. Ale dva kamarádi se šli otužovat, my jsme spolu seděli v hospodě, oni mi říkali, tyjo, zítra se jdem otužovat a říkám, jdu s váma, hecnu to. A bylo to opět v těch hranicích na Moravě, odkud pocházím. A tak jsme, já nevím, skončili asi o půlnoci v té hospodě a ráno na 7 hodinu jsme byli domluveni na otužování do místního lomu. A tak jsem si nastavil budík a ráno jsem nabuzený prostě tam přišel, že jdu do toho. Samozřejmě tím, když do toho jdete s někým a máte někoho v tom svém okolí, tak to nevzdáte, nebo aspoň já to tak mám, takže jsem viděl tam vlíst kluky, vlezl jsem tam taky. Samozřejmě byl to hardcore, bylo to docela náročný. Naštěstí ještě nebyla úplná zima, takže jsem s tím začal včas, já nevím, mohl být říjen, něco takového. Bylo to super, najednou cítíte, jak to tělo, jak se s tím něco děje, jak vám začne proudit krev a tím tělem cítíte, když vylezete po tom takovým mravenčení a celý den jsem se cítil strašně dobře, takový nabitej tou energií. A od té doby jsem se začal otužovat a dokonce jsem to posunul do takového levelu, kdy jsem si koupil káť v Hornbachu 500 litrovou, kterou jsem si napustil tady za barákem. A řekl bych, že v té kádi je větší zima než v tom jezeře, protože je to menší objem vody a když je zima, tak vám to zamrzne. A je to zase další posunutí té vystupování z té komfortní zóny, protože najednou jste doma v tom teple a nikdo vás do toho nahecuje, jdete do toho sami a musíte tam prostě vlíst. Takže já se teďka otužu asi 3-4x týdně a vydržím tam v té kádi například kolem 3 minut, se snažím tam vydržet a je to super. A není to jenom s tím otužováním, je to i třeba s běháním, je to i třeba v práci, kdy se snažím mít co nejvíce schůzek. A takže myslím si, že je fajn vystupovat z té komfortní zóny a vytvářet si takový nějaký svoje osobní výzvy, takový challenge, které prostě překonáváte. Takže to bych, trošku jsem to rozvedl, ale to bych doporučil určitě mladým lidem, kteří chtějí v životě něčeho dosáhnout. Co by si poradil sebe 10 roků dozadu? Přemýšlím, zajímavá otázka. Já jsem chtěl první odpovědět, že bych jako míň důvěřoval lidem, že bych nebyl tolik důvěřivý, i když já jsem dneska za to jako trošku na sebe naštvaný, že právě jako ty špatné zkušenosti, které jsem s lidma někdy měl, tak teďka předjímám a nejsem tolik důvěřivý. Že naopak jako to si myslím, že je fajn jako a hledat na těch lidech to dobrý a důvěřovat jim. A jaké byly překážky v podnikání? Jestli jste měl někdy chuť to zabalit a vykašlat se na to? Já dělám takovou přednášku na středních školách, kde se snažím taky inspirovat mladé studenty, nakopnout je do toho podnikatelského světa. Jsou to většinou ty maturitní ročníky a samozřejmě tam a chci říct i o financích, jak to funguje ve financích a někteří ti absolventi potom se stanou členy našeho týmu. Ale já jim mám takový jeden slide, kdy říkám, že život je o překážkách a já si taky myslím, že mám dneska za sebou tolik překážek, že bych o nich mohl napsat už dneska nějakou menší knihu. A důležitý je zase o tom přístupu. Já už jsem to říkal, myslím, v tom prvním rozhovoru se mnou, a že nás například vykradli nám dům, prostě ukradli nám spoustu věcí a já jsem přijel domů a říkám přítelkyni, že aspoň budu mít na Vánoce co kupovat, že už jsem nevěděl, jako co mám koupit. A
Nebyl jsem z toho, byl jsem samozřejmě naštvaný, že nás vykradli, ale prostě i k tomu jsem dokázal nějakým způsobem přistoupit s takovým tím jako pozitivním přístupem. Hodně mě naštvalo, když mi ukradli Instagram. A měl jsem 9000 followers, a budoval jsem to 4 roky, takovou svoji základnu. A najednou mi vyskočilo na telefonu, jako že otevřel jsem Instagram a vyskočilo mi a zadejte jako svoje přihlášení. Tak jsem tam zadal svoje přihlášení, zadal jsem tam ten authenticator, dvoufázové ověření a najednou mě to odhlásilo a prostě účet byl pryč. Nemohl jsem se na něj přihlásit. A když jsem ho vyhledal z druhého Instagramu, tak jsem ho neviděl najednou, ne? Říkám, ty, co to je? Jsem začal psát jako na tu podporu na Instagramu a Facebooku a docela mě to překvapilo, že fakt nebylo možné se k tomu účtu vůbec nijak zpátky dostat. A posílal jsem občanku, svoji fotku s datumem, ale nikdo mi ho nevrátil. A trvalo to asi 14 dnů, 3 týdny, jako když jsem furt někde psal, volal a potkával jsem se s lidma, kterým se to třeba taky stalo a někomu se to povedlo, někomu ne. A já jsem pak nad tím mávl rukou, řekl jsem fakt, že už na to kašlu, už jsem po tom účtu vůbec nijak nepátral a založil jsem si nový Instagram a řekl jsem si, kdo prostě mě bude chtít sledovat, tak mě bude sledovat znovu a kdo ne, tak prostě mě sledovat nebude. A začal jsem znova sdílet jako ty příspěvky a začal jsem úplně od nuly. A zase prostě byla to jenom jedna z překážek. Já dneska sociální sítě a Instagram používám jako pracovní platformu a mně přesto chodí spoustu žádostí o spolupráci, píše nám přesto spoustu klientů a je to nástroj, na který nedám dopustit. A takže jsem si prostě nemohl dovolit to škrtnout úplně, musel jsem začít od znovu. A těch překážek bylo strašně moc a prostě já si vždycky řeknu, je to o tom je překonat. Ty překážky vás můžou jenom posílit a důležitý je k tomu přistoupit prostě zase pozitivně, aby vás to jenom posunulo, nenechat se těma překážkama odradit. A tam si myslím právě, že je důležitý vědět, proč tu práci nebo tu činnost děláte, ať už je to sport, práce nebo třeba ten Instagram. A musíte mít prostě nějaký dílčí cíle naplánovaný, abyste měli dostatečně silně nadefinovaný to proč. A protože když to máte, tak vás žádná překážka od toho nemůže odradit. A v mém případě to bylo prostě nastavený, že jsem chtěl mít hezký auta, mít hezký dům a chtěl jsem být úspěšný v práci. A samozřejmě ty cíle se v čase mění. A vy si nastavíte, na začátku vás, nebo mě ani na začátku nenapadlo, že bych mohl jezdit ve Ferrari. A měl jsem prostě nižší cíl, ale postupně potom zvyšujete. A v jednu chvíli to jsou auta, pak je to ta rodina, a pak je to a prostě to cestování třeba. A různě se to člověku v čase mění. A takže než se pustíte do nějaké činnosti, dobře si rozmyslete, proč to chcete dělat. A protože když máte silný proč, tak vás ty překážky neskolí. Tak, další dotaz. Jak dlouho děláš finance? Finance dělám 10, za chviličku to bude 11 let. Je to skvělý obor a je skvělý v tom, že pomáháte klientům v jedné z nejdůležitějších oblastí. Já říkám, že finance jsou podle mě pozdraví a jedna z nejdůležitějších životních oblastí a dost často a finance se zdravím souvisí, protože když rodiny na tom nejsou finančně dobře, tak mají mnohdy psychické problémy a partneři se kvůli penězům hádají a prostě hůř se bez peněz žije. A my dneska náš tým a lidem pomáhá nastavit jejich finanční portfolio tak, aby byly na tom ty rodiny dobře. Takže se věnujeme úvěrům a hypotékám, investicím, pojištěním, zajištěním a tady těmto důležitým oblastem. A my jako český národ jsme dost finančně negramotní. Zažil jsem to na vlastní kůži, když jsem chodil aktivně ke klientům, tak zjistíte, že každá druhá domácnost je zadlužená a zjistíte, že
málo která rodina má nějakou finanční rezervu. A najednou teď třeba, když byl covid a lidi nemohli chodit do práce nebo přišli o práci, tak teď to začali pociťovat. A my teď fakt cítíme od té doby, kdy tady s náma covid, tak zase cítíme, že jsme se posunuli trošku v té zodpovědnosti a že spousta lidí začalo to brát trošku víc vážně a začali si více odkládat peníze. A takže aspoň k něčemu ten covid byl dobrý. Takže dělám finance 10-11 let a baví mě to. Řekl bych, že samozřejmě jako na tom začátku třeba, nebo pořád je spousta věcí, které mě třeba na té práci nebaví. A když bych to přirovnal jako k nějakému strojku, tak tam máte ty kolečka, které vás nebaví na tom celém stroji, ale pokud byste je nedělali, tak ten strojek prostě nefunguje. Takže já, když jsem začínal schánět vlastně třeba první svoje klienty, tak jsem musel volat na studené kontakty a nahánět klienty jak zběsilej. A samozřejmě to mě dost odrazovalo třeba na té práci. Bolelo mě břicho, a udělal bych cokoliv, abych nemusel volat. Takže si pamatuju, že jsem třeba šel vyskládat myčku, abych nemusel volat. Ale potom pochopíte, že když překonáte tady tu překážku, najednou a ten strojek funguje, takže to prostě bez toho nejde. A pokud vás to nebaví, tak si časem můžete najít nástroj, jak tady tu činnost nahradit. Takže jsme pak vytvořili call centrum, které domlouvá schůzky a dneska aktivně pracujeme na tom, aby jsme ty schůzky získávali jinak, než aby jsme museli volat tomu klientovi. Tak další dotaz, co tady mám. A co vás žene dopředu, co vás motivuje? A tak jak už jsem říkal, dost se to mění v čase a člověk si podle mě splní nějaký cíl a pak jako dosáhne, tak samozřejmě jako si nastaví nějaký další. Takže pro mě třeba dřív to byly ty auta a dneska je to prostě obecně spokojený život a je to a můj syn Tobiášek, který dneska bych řekl je tak polovina mýho života. A dost se můj život za poslední rok změnil, hodně času se snažím trávit s ním. A samozřejmě chci cestovat, a chci se mít dobře, takže je to takový prostě jako obecný, že se snažím být úspěšný a tady v dnešní době kvůli tomu. Tak, co tady máme dál? Po jak dlouhé době ve financích jste dosáhl na příjem 100 000 korun měsíčně? Se na to schválně zkusím podívat, protože máme takový chytrý systém, docela přehledný. Myslím si, že to mohlo být někde kolem půl roku, asi co jsem byl ve financích. A tím, že jsem začínal úplně od nuly, tak vlastně opravdu jsem se musel vzdělávat, naučit se ve financích, jak to funguje a zažít první neúspěchy, než se dostanete k tomu úspěchu. A já jsem začínal červenec 2011 a první výplata přes 100 000, tedy 114 241 přesně bylo prosinec. Takže červenec, srpen, září, říjen, listopad, prosinec. Přesně po půl roku práce ve financích jsem vydělal přes 100 000 korun. Řekl bych, že jsem vřídil, protože dnes to nováčci dost často zvládnou daleko rychleji. Ale je to zase kvůli tomu, že bych řekl, že celých těch 10 let pracujeme na zkvalitnění toho zázemí pro ty naše poradce, takže hledáme pořád ty způsoby, jak by mohly být ty kolegové úspěšnější. Třeba se k tomu ještě dostaneme. Tak, další dotaz. Neuvažovali jste o studiu vysoké školy, tedy v případě, že ji nemáte? A uvažoval, vysokou školu nemám, protože hned po škole jsem začal dělat tady tu práci. Byť jsem si dal přihlášku, tak jsem nakonec nezačal pracovat, teda nezačal studovat. A často jsem si říkal, jako jestli mi to nechybí, takový ty studentský léta,
které jsem nezažil, ale řekl bych, že ta naše práce se tomu dost vyrovná, že taky zažíváme spoustu akcí, zábavy, takže já toho nelituju a tak jsem si trošku doplnil studium, že jsem studoval MBA na vysoké škole Newton College, což bylo super jednoroční obor a studium. Tobisku, ahoj. Když za náma. Čau. Ahoj. Ahoj. Prdělínek, že bude aspoň ve videu taky. Jak si dívá, že? No, to nech taťkovi. To nech. Jo. Tak schválně, jo? To by... Zatleskáme. Děkujem. Děkujem Tobíkovi za návštěvu. A půjdeš spínkat, jo? Jak jste tak mladý udržel disciplínu? Už jsme tady o tom mluvili a pro mě prostě je přirozený chodit každý den do práce a pokud chci být úspěšný, tak vím, že musím pracovat možná víc, nebo dnes už to vnímám, že možná efektivněji než ostatní, takže prostě bez disciplíny to nejde. A jak se dostat do financí jako oboru? To si myslím, že je asi úplně jako strašně jednoduchý. Dneska, když přijdete a zaklepete na jakoukoliv finančně poradenskou společnost, tak vás bude brát zdrtivé většiny a všemi desíti. Ale samozřejmě tento obor je hodně o lidech, o tom, s kým tu práci děláte. A my už si v dnešní době více vybíráme, než tomu bylo dřív. Dneska, pokud chci, aby někdo pracoval u nás, tak do něj musím investovat spoustu času a peněz a energie hlavně. Takže určitě neberu každýho, ale pokud máte zájem o tento obor, tak to nejjednodušší, co může být, tak mi napište kdekoliv. Snažím se odpovídat všem a můžeme se potkat. Rád vám a představím osobně víc dopodrobna práci ve financích. A pokud uvidím ve vás nějaký talent a uvidím, že chcete tu práci dělat a nějaký nadšení do toho, tak si myslím, že vám tu šanci a příležitost dám. A podotýkám ještě, že si myslím, že se v této práci dá ten talent nahradit tou pracovitostí a tou dřinou. A já dneska se jako bojím trošku předjímat, jestli ty lidi na tu práci budou mít nebo ne. A to z důvodu, že mě dost často překvapili lidi v našem týmu, když jsem si myslel, že třeba nebudou dobří a naopak jsou velmi úspěšní. Rád říkám příklad kolegy Petra, který byl introvert, já jsem ho ani nechtěl vzít a on je dneska jeden z našich nejúspěšnějších lidí. Takže dost často se dá ten talent nahradit tou pracovitostí. A talent v našem povolání je určitě nějaká komunikativnost, umět si získat důvěru toho klienta a určitě chuť se učit, vzdělávat a učit se novým věcem. A protože je to u nás hodně o informacích. Tak pojďme dál. Názor na blockchain. Upřímně úplně moc nefandím kryptoměnám, byť vím, že se tam dá získat velký zhodnocení. Sám jsem i investovala průběžně investuju malý procenta svého mění do kryptoměn, jenom zase, abych si to vyzkoušel. Ale vidím to jako spekulativní investici a radši já osobně investuju do něčeho, kde mám nějakou vyšší pravděpodobnost toho, jestli to bude dobrý nebo ne, kde to není spekulace. Jaké byly tvoje začátky ve financích? Proč jsem si vybral tento obor? Ten obor si vybral mě. Ne, o tom už jsme mluvili. Vnímáš nějaký posun na kvalitu v poradenství?
A jsem za to rád, za těch 10 let, co ve financích pracuju, tak se ten obor posunul úplně a neskutečně moc dopředu. A jsem rád, že to není práce jenom naší firmy, ale i naše konkurence a celkově ten obor se velmi zkvalitnil. A samozřejmě ještě dlouhá cesta před námi, aby jsme došli do nějakého ideálu, ale a dřív ten obor, když já jsem začínal, tak ta kvalita byla velmi nízká, protože finančního poradce mohl dělat skoro každý a zkouška u České národní banky byla triviální záležitost, na kterou se dalo naučit za 2 dny. A já jsem to tak měl, že jsem se učil 2 dny na zkoušku a zvládl jsem ji. Bylo 50 otázek, na 40 jste měli odpovědět dobře a tím to haslo a mohli jste dělat finančního poradce, ani jste nemuseli mít maturitu. Dneska procházíme regulacemi ze strany České národní banky, takže musíme dělat daleko složitější zkoušky. A ty zkoušky jsou na 4 oblasti a každá ta zkouška bych ji přirovnal klidně k nějaké složitější vysokoškolské zkoušce, takže už je potřeba se na ní připravit. A je velký tlak na společnosti našeho typu, jak vzděláváme a ty poradce, takže se zlepšuje kvalita, což je dobře. A samozřejmě se ten trh hodně pročistil oproti od těch takových rychlokvašek, který tu práci nechtějí dělat kvalitně. A jak jsi to měl s tím Survivor? A je pravda, že jsi byl vybrán. A je pravda, že jsem se přihlásil do teďka, jak je ta reality show Survivor. A přihlásil jsem se tam z důvodu, že mám rád právě ty výzvy. A loni jsem zaběhl B7, což je horský ultramaraton a hledal jsem na letošní rok něco novýho. Takže jsem se přihlásil a je pravda, že mě pozvali do castingu a volali mě a přemlouvali mě, ať přijdu na casting, ale já jsem na něj nakonec nešel kvůli rodině, kvůli Tobíkovi, a tak jsem se rozhodl, že si to nemůžu dovolit odjet někde na, já nevím jak dlouho, 1-2 měsíce, takže jsem tam nakonec ani nešel. A jaký je tvůj den? Můj den je takový, že stávám většinou kolem 6 hodiny ráno a první budík zazvoní v 6, ale asi jak většina z nás, tak trošku posouvám budík, takže většinou se vykopu z postele 6.30. A den začínám tak, že většinou se snažím si dát právě buď to otužování, nebo nějaký lehký stretching po ránu. Mám takový rituál, že většinou se snažím aspoň chvilinku 20 minut, půl hodinky a se protáhnout nebo si dát něco pro to své tělo. A potom se nasnídám a většinou ráno vyřídím ještě nějaký rychlý maily, který pak nestíhám moc, když lítáme mezi schůzkama. A schůzky začínám většinou v 8 ráno nebo v 9 ráno. A většinou je to v různých městech, hodně cestu po republice. Já jsem to někde říkal, že najezdím okolo 70 tisíc kilometrů ročně, takže hodně najezdím. A máme dneska zastoupení téměř skoro v každém městě, takže musím hodně přejíždět mezi pobočkama. No a takže ten můj den je jako každý jiný, bych řekl. Každý den je něco jiného, což na té práci mám rád. A že není monotónní, není každý den stejná. Takže mám různý meetingy, porady a většinou pracuji někdy do 6 hodin večer a dám si pak nějaký fitko na závěr dne a pak jedu domů. Co jsem teďka jako vyšperkoval, tak se snažím jeden den vyčlenit pro Tobiáška a jeden den a trávím se synem a buď půl den nebo celý den. A takže si vytváříme nějaký program, kdy jdeme třeba do Little Gymu zacvičit nebo pak si zaběhat na stezku a snažím se nějaký čas trošku víc trávit s ním. Ale asi tolik k tomu jako mýmu nějakému standardnímu dni. Snažím se brzo vstát a využít ten den na 100%. Další dotaz. A jak se vám daří v realitách? Ptám se, protože pracuji taky v oboru a hodně mě váš koncept zaujal. My máme za sebou první rok od spuštění reality Populo
A když jsme do toho šli s dalšími kamarády, protože se nám nelíbilo nastavení realitního trhu, všichni jsme občas nějaké nemovitosti kupovali, prodávali a přišlo nám, že ta služba a tady nemá ty kvality a všichni jsme byli naštvaní na realitáky, tak jsme si řekli, že do toho biznisu vkročíme a budeme to dělat jinak. Ten první rok byl náročný a my jsme, ale i bych řekl jakoby úspěšný, my jsme prodali nemovitosti za přes 100 milionů korun, a což si myslím, že je fajn, ale byl náročný v tom, že jsme se spoustu věcí museli naučit ve smyslu pokus omyl, spoustu věcí už teď v tom druhém roce uděláme jinak, ale vnímáme to dobře, protože je potřeba si tím projít, aby člověk jako zjistil, jak má ten koncept fungovat. A za ten první rok jsme tomu říkáme, postavili bytelnou velkou loď, která teďka vpluje do toho realitního trhu a máme velké očekávání a velké plány od naší realitní kanceláře. Pokud byste věděli o někom, kdo by chtěl prodávat nemovitost, tak nabízíme typařskou odměnu. A nabízíme, že to bude pro toho prodávajícího zážitek, nebude to pro něj noční můra, jak to bývá dneska na trhu zvykem. A snažíme se to udělat tak, aby opravdu ten klient byl spokojený, aby ho to s námi bavilo. A máme krásné vizualizace, umíme udělat hezký staging, krásně nafotit nemovitost a získat z ní opravdu maximum. A děláme to tak, aby jsme tomu klientovi přinesli z toho jak nejvíc peněz, tak aby ho to co nejvíce bavilo. A, takže tak asi v realitách. Je to pro mě určitě složitější biznis než finance, daleko složitější, ale o to víc nás to zajímá, o to víc nás to baví. Další otázka, jak je nákladné začít pracovat ve financích? Asi bude hodně záležet na tom, kde, u jaké společnosti začnete. Každopádně u nás to funguje tak, že za nováčky financujeme jejich začátky, aby vstupovali do toho biznisu s nulovými náklady a investujete pouze svůj čas a svoji energii. Takže my platíme registraci u České národní banky, školení a dokonce po dobu prvních 3 měsíců dáváme nováčkovi fixní příjem, tak aby měl jistotu. A navíc pomáháme v té adaptaci s tím, že dáváme schůzky tomu poradci z našeho call centra, dostává kontakty na naše stávající klienty, o které už se nikdo nestará, takže se snažíme, aby pro toho nováčka ten start byl co nejjednodušší. A je to možná škoda, jak už jsem říkal, jak když jsem jezdil na to školení na kole, tak jsem si toho trošku víc vážil, ale bereme to dneska jako nějaký standard, protože se snažíme, aby a ta úmrtnost těch lidí v tom oboru byla co nejmenší. Zároveň nás ten začátek toho nováčka stojí docela dost peněz, času a energie, tak si opravdu vybíráme, s kým do toho biznisu půjdeme. Tak další otázka, v jakém autě jsi začínal a jaký je tvůj vozový park? A začínal jsem teda v mamčinné Škoda Roadster, kterým jsem jezdil, když mi ho půjčovala, ale moje první auto byla 2 oktávka, kterou jsem si koupil a pak to následovalo A5 Audina a pak už jsem tak nějak jako pokračoval. Každopádně teď jsem si splnil takový svůj další sen. Když jsem kupoval si na 25. první Ferrari, tak jsem po nějakém čase vymyslel, že na 30. si koupím další, už takový jako fakt supersport. A protože to moje první Ferrari bylo takový jako na denní ježdění a krásný 12-válec Ferrari FF, ale říkal jsem si, že chci mít opravdu takového toho sportáka, super sportovní auto. Takže před Vánoci jsem na německých stránkách našel úplně přesně specifikaci, kterou bych si přál. A se skvělým nájezdem, dobrá nabídka to byla, tak jsem napsal tomu člověku, jestli je auto ještě volný. A on mi napsal, že už je prodaný, že je zarezervovaný. Takže jsem tak nějak jako říkal, nevadí, nic se neděje, prostě mám na to čas do dubna, a kdy mám narozeniny, kdy budu slavit ty svoje 30. No a po Vánocích, protože se na to dívám průběžně, na ty auta, tak jsem ho tam zase viděl, jak jsem borcovi napsal přes WhatsApp, ale co to auto, pořád ho tady vidím.
Tak mi napsal, že z toho obchodu sešlo a že je stále k dispozici. A jestli chci, takže si ho můžu zarezervovat, že musím jako zaplatit nějakých 4000 euro byla záloha a že je schopen mi to podržet, aby jsme to dořešili po Vánocích, protože se mi to nechtělo řešit přes ty svátky. No, tak jsem si nechal auto prověřit a zarezervoval jsem si ho a jeli jsme vlastně po novém roce pro auto. Byl to docela zážitek, nevím, jestli jste to sledovali u mě na Instagramu, ale já jsem samozřejmě to auto chtěl nejprve vidět, byť jsem ho měl jako prověřenýho u výrobce, že všechno souhlasí, veškerá servisní historie, kilometry a tak dále, tak jsem ho chtěl vidět naživo, když už si kupuju tak drahé auto. Tak jsme tam přijeli do Německa s jedním kamarádem, co dováží auta, nebo respektive stali se z nás kamarádi tím, že tam jel se mnou pro to auto. A jsme tam přijeli, auto jsme prohlídli, láska na první pohled, strašně se mi to líbilo. A já jsem zadal převod vlastně prostředků. Byl pátek a my jsme čekali, než ty peníze se připíšou a ještě kolem 3 hodiny nebyly připsány u toho vlastně prodávajícího. Byť jsem měl v bance domluvený, že peníze se odešlou hned nějakou prioritní platbou, tak mi řekli, že nejsou schopni zaručit, jestli to ta zahraniční banka připíše. No a my jsme jeli nějakých asi čistého času 10 hodin do toho Německa na to místo, kde to auto bylo, takže jsem byl úplně vyřízený, jeli jsme přes noc a přijeli jsme tam, teďka čekáte prostě několik hodin, jestli se ty peníze připíšou. Tak jsme si šli lehnout na hotel, ať se chvilku vyspíme. A řekli jsme, že pokud se to nepřipíše do 5 hodin, tak už to nemá cenu, pojedeme zpátky a zajedeme pro to další týden. Takže úplně už taková zoufalost, jste špinaví a různě někde se cestujete, pohybujete. A tak jsme si vzali pokoj, hotel a šli jsme spát a já jsem se pak probudil, budík zazvonil a viděl jsem tam zprávu od toho prodávajícího, a že peníze jsou na účtě, můžete si vyzvednout auto, tak to bylo úplně wow, super, tak a se nám ta mise podaří. Jsme jeli to auto naložit a pak jsme dalších 10 hodin cestovali zpátky. A, takže to bylo super a auto mám v garáži, možná se na to můžeme jít podívat a tak vám ho ukážu, pojďme na to mrknout. Tak jste připraveni, aby jsme vám ukázali naše pánské doupě? Tobě ukážem jim to? Tak pojďte se podívat. Vítejte v naší klubovně a tady je ten krasavec. Možná úplně na začátek vám řeknu pravidla této klubovny. Tady nesmí holky. To je prostě naše pánská klubovna. Máme tady pivečka schovaný. Kávovar. Telku. Pong, když třeba něco montuju a vrtám, což se neděje moc často, ale občas. Pak tady mám sedačku a knížky, hrazdu, protože tady i cvičím. No a tady je ten krasavec. Takže je to Ferrari 488 Spider. A je to osmiválec. A má to téměř 700 koní. Stahovací pevná střecha. A 7-stupňová převodovka automatická. Dvouspojková. Karbon keramický brzdy. A asi, já nevím, 1600 kilo, takže je to fakt taková relativně lehká motokára. Možná, když jsi vzadu, tak čekaj, podám klíček. Já mám tady. Tak vám ukážu i kufr. Klíček už je konečně takový hezčí, protože na tom druhém Ferrari, no to by, super. Na tom druhém Ferrari nemáme nic moc klíč. Tak ukážem. Motor. Tak tady je motor. Osmiválec, jak jsem říkal.
Děkujeme. Můžem, není tam sice moc hezky, tak střechu necháme asi dole. A ještě počkej, ukážu ti kufr, jo, to je velká pecka. Jo, to jsme zrovna včera byli s Tobíkem na výletě, takže se tam vejde kočárek. Byli jsme v Hornbachu nakoupit. To je příjemný, byl jsem u Hornbachu a přišla tam holka se to vyfotit, taková malá holka 10 let asi, tak jsem ji nechal do toho sednout a měla z toho fakt zážitek, takže úplně super. Zatím mám SPZ-ku tady, jezdím pololegálně, a protože tady vlastně není kam umístit, a tak jsem na to musel objednat takový držák z Kanady, aby se nemuselo vrtat přímo jako někde tady do auta, tak je to nějaký prostě, který se tady zahákne za to a drží tady předtím tu SPZ-ku. Moc se na to netěším, protože si myslím, že to bez té SPZ-ky vypadá daleko líp. Ale je to super. Máme to rádi. Tak přátelé, uvidíme se u druhé série. Bude to zábava, inspirace. Těším se na to. Čau u druhé série.